It was 3 a.m. when you woke me up. Then we jumped in the car and drove as far as we could go, just to get away. We talked about our
Šišce v letošním roce v kategorii žen. Pejkovice, okres Pejdek Místek, 163 body. Pojďme se na ně podívat. Fantastic guitar.
Finalmente.
Eurovision. Na prvním místě se v letošním roce v Moravskoslezské lize kategorii žen umístilo družstvo žen ze Stavesy na Pomřenici. Takže pojďme si vypukat jejich prezentaci.
Takže máme za sebou slavnostní vyhlášení celkových výsledků v kategorii žen a v tomto okamžiku bude následovat 15-minutová přestávečka. Kdo neměl ještě jídlo na stravenku, ať této přestávky využije. Je to poslední možnost si vyzvednout jídlo na stravenku a po 15-minutové přestávce opět pokračujeme vyhlašováním kategorie muži. A půjdeme na slavnostní vyhlášení celkových výsledků v kategorii muží. Takže půjdeme pěkně od 27. místa až po první místo s tím, že ze začátku na jeden klip budou tři družstva a půjde to pěkně po třech družstech a tak po skončení klipu bude prosit zástupce jednotlivých družstev, aby si přišli pro cenu. Od 27. místa po 11. místo pouze velitele družstev, od 10. místa až po vítěze celá družstva. Takže pojďme na to. 27. místo klip Hoš, okres Novíčin. Vypadá to dobře?